Víte, co tohle? To je asi nejlevnější stativ, který si můžete pořídit. Já vám ukážu, jak se dá použít. Jsem svíženě sebral nějaký balzám na rty, kterým jsem to trošku ušpinil. Já vám poradím takový fígl, ale neříkejte, že jsem vám to poradil já. I když fotíte portrét svého dítěte, přemýšlejte, co má za sebou, co má okolo sebe, jestli to není možné trošku okolo uklidit, udělat to hezčí. Ty fotky jsou vždycky lepší, když jsou jednoduché. Budu k vám upřímnej, já nejsem úplně typ fotografa, který by si ulítával na krajinářský fotce. Jsem prostě kluk z Prahy, který rád fotí město a lidi. Už za studia mě začalo bavit dělat komerční fotku a došlo mi, že to, co mě osobně baví nejvíc, jsou lidi. Portrét, no, to je pro mě královská disciplína. Je na tom zajímavý to, že to je soubor nějakých dovedností pro mě. Částečně diplomacie, částečně nějaký estetický cítění a hlavně zájem o lidi. Doporučuju začít tím, co vás fakt baví. Jestli rádi jezdíte na koni, choďte koně. Jestli rádi závodíte v autech, choďte auta. Jestli máte rodinu a máte rádi, choďte své děti. Tomáš Třeštík a toto je můj kurz fotografie.